odpověděla. Bonnie! Bonnie, stůj! Vypadni, baj. Vypadni, baj. Běž pro ně. Běž pro ně, běž. Pojď do vody. Stůj! Děkuju. Stůj! Bonnie! Počkáš, děkuju. Pojď sem. Bonnie! Pojď. Budeš mít zadek. Šikovná dačí. Mami, budeš mít zadek. Jo. Můžu kamerovat? Matulko. Až se řeknu teď. Teď! Křičíš mi do ucha, mravčku. A řeknu teď. 1, 2, 3, 4, teď. Jednu tam má? Jednu tam, Evi, máš? Ano. Vypadni. Vypadni. Už jenom zbývají 2. Už 2 zbývají. Hlídám. Bonnie, tady. Dačí tady stát. Máme zatím jednu a teď zbývají 2, že jo? A už to bude. Pašák, Bonnie, pojď si tlač. Mami, já Dačí, tam vypadni. to... Dačí, vypadni. Běž pro ně. Mami, já se bojím hovat. Tady zatím nejsou na týsku žádný. Oni jsou. Tak, šikovný. Bonnie, ne. Tam. Nebo já už chci komoru. A domů. Já už chci komorovat. Dačí, vypadni. Já už chci, mami, komorovat. Bojou mi kráv. Máš od toho, od komára. Přivětě. Běž pro ně. Mami, já chci komorovat. Na týsku, až Evička pochytá kačenky. Evičko, dochází nám baterka. No. To nevadí. A jak to zjistíš? Tady mi bliká vníž. Jo. Přivětě, běž pro ně. Běž ven, běž. Dneska jsou vyčurenější. Mami. Bonnie, zůstaň. Na týsku strkáš domů. Zůstaň. Tak je šikovná dačí.